Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. V dnešní dobré zprávě vítám ekonomku, rektorku Mendelovy univerzity, členku iniciativy Koronerv a profesorku Danuši Nerudovou. Vítejte v dobré zprávě, dobré ráno. Dobré ráno, děkuji za pozvání. Koronerv 20 vznikl jako expertní platforma, která spojuje osobnosti z nejrůznějších sfér lidské činnosti, dává jim prostor řešení a cesty pro rychlé překonání dopadů pandemie nemoci COVID-19 na českou společnost a její hospodářství. Jak rychlá jste čekali, že ta cesta a to řešení bude? Já osobně jsem očekávala, že to řešení bude rychlé, že vláda vyvine maximální úsilí, aby pomohla podnikatelským subjektům. V některých oblastech se to povedlo, v některých oblastech, ale bohužel ta pomoc výrazně selhala. Pokud se podíváme na jaro, tak tam prostě ta potřeba té likvidity byla v podstatě okamžitá a tenkrát, kdo rychle dával a tak dvakrát dával, to se moc nepovedlo. Pak jsme také čekali, že v těch letních měsících, kdy ta pandemie byla tak trošku na ústupu, takže ty letní měsíce využijeme k tomu, abychom se pečlivě připravili na další vlnu na podzim, protože bylo jasné, že ta vlna přijde, že vyhodnotíme ať už ta ekonomická opatření nebo i ta epidemická opatření a že se poučíme a že zkusíme na základě toho vyhodnocení třeba ta opatření redefinovat, zlepšit je a nachystat je pro použití na podzim. Bohužel musím konstatovat, že ta podzimní vlna nás vlastně chytla opět v nedbalkách, žádnému zhodnocení těch opatření nedošlo, takže jsme zase vytáhli z klobouku to, co byť nedokonalé, ale fungovalo na jaře, jenže se ukazuje, že samozřejmě každou tou vlnou, kdy ti podnikatelé jsou prostě omezeni, tak každou tou vlnou jsou slabší a slabší, protože ta pomoc prostě není dostatečná. A já se velmi obávám, že pokud teď v tuto chvíli před tou další vlnou, v které již jsme a která bude zřejmě nejhorší z těch všech vln, které jsme zažili, tak pokud skutečně výrazně nezměníme podporu občanů a podnikatelských subjektů, takže tuto vlnu už celá řada těch podnikatelských subjektů opravdu nepřežije, ona už část jich nepřežila tu podzimní a koncem května nebo během června se nám výrazně zvýší počet insolvencí a úpadku společnosti. Současný návrh pandemického zákona myslí i na mechanismus náhrady škody, která mimořádná opatření mohou způsobit. Občané mají mít na uplatnění nároku u ministerstva financí jeden rok a můžou se případně obrátit na soud, pokud nebudou s vyřízením žádosti spokojeni. Ale není dostatečná garance, že každý, kdo utrpěl nějakou škodu vlivem pandemických opatření, respektive protipandemických opatření, tak že jim stát něco uhradí. A navíc v současné legislativě, tak jak prochází ten návrh narychlo sněmovnou a parlamentem, tak je evidentní, že důkazní břemeno ponesou především lidé a ti podnikatelé, o kterých mluvíte. Jaký je tedy váš pohled na ten návrh, na tu změnu, o které mluvíte, že by se měla stát na její podobu? Já jsem hovořila především o tom, že by se výrazně měl proměnit program podpory. Já jsem naprosto šokovaná, že ministr průmyslu a obchodu v době, kdy se začínají objevovat spekulace o totálním lockdownu, začíná hovořit o tom, že snad by ty programy, které běží a jsou nedostatečné, opustili a přešli pouze na záruky, což se domnívám, že je naprosto neakceptovatelné z hlediska podnikatelů, kteří zde 30 let budovali své živnosti a celá řada z nich je opravdu na pokraji sil. Domnívám se, že naopak ta pomoc této vlně by měla být zvýšená, protože
si myslím, že ta vlna, jak to tak vypadá, bude skutečně daleko silnější a budeme čelit zřejmě skutečně úplnému lockdownu. Pokud hovoříme o úplném, totálním lockdownu, to znamená zavření všeho, kromě kritické infrastruktury, o omezení pohybu, tak hovoříme o 4 až 5 miliardách ztráty ekonomiky za den a to už je poměrně vysoké číslo. Takže z mého pohledu naopak v tuto chvíli by mělo dojít k zásadnímu přehodnocení těch programů podpory. Měl by být jeden páteřní program, který bude buď navázán na kompenzaci tržeb nebo na kompenzaci nákladů a bude se vztahovat nejenom na přímo uzavřené sektory, ale i na sektory třeba subdodavatelské, které jsou vlastně nepřímo zasaženy. A pokud se ptáte na ty náhrady škody, které jsou upraveny v tom pandemickém zákonu, tak ten pandemický zákon říká, že se mohou podnikatelé občané obracet na ministerstvo financí, které pokud do 6 měsíců nerozhodne, tak poté se může občan, respektive podnikatel, obrátit na soud. Ano, jak říkáte, tak důkazní břemeno nesou podnikatelé a vlastně musí prokázat tu škodu, která jim vznikla. A tedy z mého pohledu ten zákon vlastně nenahrazuje náhradu ušlého zisku. To je něco, co v tom zákoně obsaženo není. Tam skutečně je pouze škoda, která prokazatelně vznikla, kterou podnikatelé musí prokázat. Typicky si představuji, že by to mohla být například situace, která teď vznikla před týdnem, kdy ministr průmyslu a obchodu ubezpečoval maloobchod, že v pondělí bude moci otevřít, takže typicky bych si představovala, že podnikatelé, kteří by chtěli hned v pondělí otevřít například restaurace, tak si nakoupí zásoby na sklad, jenomže v pondělí se vláda usnesla na tom, že se neotevře nic, tudíž vznikla škoda, protože všechny věci, které jsou a které byly nakoupeny na tento sklad, tak samozřejmě budou znehodnoceny, protože ten maloobchod prostě otevřen nebyl. Vy jste v jednom rozhovoru řekla, že to je otázka na ministryni financí, ale já ji musím v kontextu toho, co říkáte, položit i vám. Kde se vezme na ty kompenzace při už tak vysokém schodku státního rozpočtu? Stát v tuto chvíli samozřejmě musí jednat s péčí řádného hospodáře a pokud celý podnikatelský sektor hledá provozní úspory, tak by je měl hledat i stát. Takže předně by měl stát šetřit provozní výdaje, nikoli v investice a měl by pečlivě vážit, které projekty bude a které projekty nebude realizovat. Já jsem naprosto šokovaná, že do parlamentu doputoval rozpočet s deficitem 500 miliard, aniž by bylo jasně řečeno, jakým způsobem se ty obrovské deficity budou konsolidovat. A za druhé, že nebyl vůbec předložen žádný plán úspor v rozpočtu. A za třetí je potřeba říct, že těm číslům mohu věřit pouze zdánlivě, protože v loňském roce v březnu ministryně financí vystoupila s tím, že napumpují do ekonomiky jako podporu podnikatelům 1,2 bilionu korun. Doposud byli schopni z této pomoci vyplatit 20%. To znamená 80% vyplaceno nebylo, přesto všechno, že o tom bylo hovořeno a mělo to být součástí již minulého rozpočtu. Takže já se ptám, jaké další dodatečné výdaje tedy v tom rozpočtu jsou, pokud 80% z výdajů, o kterých bylo hovořeno, že jsou součástí toho deficitu v loňském roce, tak prostě nebylo utraceno. Mluvila jste o zásadní změně, ke které musí vláda přistoupit v kontextu nadcházející nebo už probíhající nové vlny. Má to tedy být podle vás ta legislativní úprava, ten pandemický zákon, nebo vyzýváte obecně exekutivu, ministerstva? A pokud to má být ten pandemický zákon, tak má být takový, jaký je teď ten návrh? Já se domnívám, že ten program těch kompenzací, tak jeho správcem by mělo být ministerstvo financí, protože ministerstvo financí disponuje veškerými údaji, které jsou pro správu toho programu potřeba.
snížilo by to velmi výrazně administrativní zátěž podnikatelů, protože ministerstvo financí má poměrně přesné údaje o výši nákladů a o výši obratu a tržeb podnikatelů, a to jak z daňových přiznání k dani z příjmu, tak z daňových přiznání k DPH, z kontrolního hlášení a samozřejmě, že tyto informace má i z elektronické evidence tržeb. Takže velmi výrazně by se tím snížilo administrativní zatížení podnikatelů. A další věc je ta, že ministerstvo financí samozřejmě má pracovníky, kteří kontrolovali elektronickou evidenci tržeb, která je v tuto chvíli vypnuta. Takže na správu těch programů může využít tyto pracovníky a není je potřeba dodatečně najímat. Takže z mého pohledu by správcem těch programů mělo být ministerstvo financí a měl by to být jeden jednoduchý páteřní program, který bude navázán na to, že v lockdownu budeme kompenzovat tržby a v případě, že nebude lockdown, ale bude nějakým způsobem omezen provoz některých sektorů, tak budeme kompenzovat náklady. V zahraničí to tak funguje? V zahraničí kolem nás to tak funguje, funguje to tak od jara a nikdo s tím nemá žádný problém. Vás se pochopitelně za současné situace většina novinářů ptá jako ekonomky, ale já bych rád využil i toho, že jste rektorkou, a potřeboval bych tedy vědět, jak pociťujete dopady pandemické krize v roli rektorky, třeba i na své studenty a na své zaměstnance, profesory. Ta krize samozřejmě dopadá na každého. Mladá generace je tou krizí extrémně zasažena. Ve veřejném prostoru se většinou hovoří o tom, jak trpí starší generace, a na mladou generaci si nikdo nevzpomene, ale ti studenti a skutečně i žáci základních středních škol jsou zasaženy extrémně. Oni jsou skoro rok doma, bez sociálních kontaktů, bez koníčků, bez možnosti kolektivních sportů. A to pokud jste v mladém věku a je vám třeba 15, tak je to opravdu extrémní zásah do rozvoje vaší osobnosti. Co se týká studentů na vysoké škole, tak samozřejmě obrovský problém jsou obory, ve kterých probíhá praktická výuka. Bavíme se o lékařích, bavíme se o zubařích, bavíme se například o zemědělcích. Obrovské problémy jsou v uměleckých oborech, protože umělecké obory jsou postaveny na kontaktní výuce. V uměleckých oborech nemůže samozřejmě nahradit tu výuku pouze elektronická výuka. Já osobně mám velký strach z poklesu počtu vysokoškoláků, a to z toho důvodu, že studenti prvních ročníků se vlastně vůbec nepodívali do kampusu. Studenti prvních ročníků studují vysokou školu jenom prostřednictvím Microsoft Teams, nemají sociální kontakty se spolužáky, vlastně nezažívají tu velkou část toho studentského života, to, co toho člověka obohacuje, osobnostně ho rozvíjí. Skutečně je potřeba si uvědomit, že v tuto chvíli žijeme především na dluh mladé generace, kterou jsme odepsali, a vlastně vůbec jsme ve veřejném prostoru nevedli žádnou diskuzi o tom, jakým způsobem budeme postupovat. Nevedli jsme diskuzi o tom, že celou dobu nám jede průmysl bez omezení a děti nemohou do škol. Domnívám se, že skutečně poté, co přejde ta nejhorší vlna, bychom měli otevřít zásadní diskuzi, že musíme, pokud budeme regulovat školství, tak musíme regulovat i další obory. A domnívám se, že by mělo být jasně řečeno, že vzdělanost našich dětí je prioritou číslo jedna této země, protože oni jsou naší budoucností. Bohužel nic takového jsem ve veřejném prostoru doposud nezaznamenala. Existuje nějaká predikce, nějaká kalkulace, jak velký ten dluh je, jaké třeba ekonomické dopady do budoucna, do dlouhodobého výhledu to může mít? No, existují nějaké odhady, které dělalo CERGE. Ono se zdá, že ty okamžité náklady jsou nulové a proto my to neřešíme. Ale ty náklady přijdou v budoucnu, bavíme se o stovkách miliard a ty náklady budou rozloženy v čase, v budoucnu. Na závěr, vy jste řekla v nedávném rozhovoru pro iDnes, že epidemie dopadá více na ženy. Čím? Je potřeba si uvědomit, že ten sektor ekonomiky, který je nejvíc omezen, jsou služby, je to 60% HDP a ve službách je daleko vyšší zaměstnanost žen
Takže z tohoto titulu samozřejmě ta krize dopadá daleko více na ženy, protože ta zaměstnanost v tom oboru služeb je vyšší. Ale to chci uvědomit také ve vztahu k tomu, že vlastně celá řada žen musela zůstat doma s dětmi, musí je doma vyučovat, protože prostě online vzdělávání není dostatečné, takže je potřeba se dívat na to i v tomto směru. Danuše Nerudová, rektorka Mendelovy univerzity, členka iniciativy Koronerv. Děkujeme moc za váš vstup do Dobré zprávy. Naslyšenou. Děkuji vám za pozvání. Naschledanou. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.